Jo, takhle nějak jsem si to představoval. Hlavně jsem chtěl, ať konečně protrhneme tu sérii remis, která byla fakt dlouhá a to vítězství jsme potřebovali jako sůl, takže takhle nějak jsem si to představoval a jsem říkal, že ty dva domácí zápasy musíme zvládnout, takže polovinu jsme splnili a musíme na to navázat i za týden. Já jste velmi dobře, takže žádné očukávání, hledání formy, něco takového. Ne, když jsem přišel, tak jsem říkal, že si myslím, že formu mám dobrou. Mám ohromnou chuť teďka do fotbalu, takový ten elán, takže chtěl jsem hlavně, abych to ukázal na tom stadioně, protože můžete něco ukazovat na tréninku, ale nikdo to nevidí a pak je důležité to přenést do toho zápasu. Takže malinko trošku z toho jsem byl nervózní před zápasem, ale myslím si, že to bylo potřeba a jsem rád, že jsem ukázal, že tomu týmu můžu pomoct. Je to pro vás speciální pocity po 9 letech se na druhé stranu jako domácí? Určitě byly už jenom z toho pohledu, že jsem tam měl 50 známých nebo rodinu, takže jeden sektor celý byl můj a viděl jsem, že jak jsou všichni šťastní, že mě vidí na hřišti, takže jsem jim chtěl ukázat, že jsem fotbal nezapomněl, protože jsem trošku jim sešel z očí a chtěl jsem se jim předvíst jak v nejlepším světle a myslím, že se mi to docela povedlo. Nemrzelo v té souvislosti, že v Hradišti bylo jenom 16 diváků? Samozřejmě bych si představoval, kdyby ta návštěva byla daleko větší, ale když jsem už přicházel, tak jsem viděl, že ti lidi se moc na fotbal nechodí, což je podle mě obrovská škoda, protože přece jenom hrajeme v té první šestce a to si myslím, že na město jako Olomouc je už tak velký úspěch, takže je jenom škoda, protože si myslím, že tady ti fotbaloví fanoušci jsou, protože když přijede Sparta, Slavia nebo nějaký lepší soupeř, tak ti lidi přijdou, ale škoda, že nechodí na nás, ale chodí na toho soupeře. Přál bych si, aby jsme přitáhli my svými výkonami a věřím tomu, že když budeme vyhrávat, tak v budoucnu, jak bude možná i lepší počasí, si tu cestu najdou, protože se přece jenom hraje líp, když přijde tady 1600 nebo aspoň těch 5000, na co si myslím, že Olomouc má, aby těch 5000 pravidelně chodilo. V tom prvním poločase to vypadalo, že minimálně v koncovce se trápíte. Zdálo se, že vás vyslobodilo, až to bylo učení. Bylo to tak? No, tak myslím si, že ani první poločas z naší strany nebyl špatný. Bavili jsme se o tom i v kabině, že to je dobrý, že ty šance si vytváříme. Akorát jsme nemohli dát gól, no. Něco tam brankář pochytal, něco jsme nedali my sami. Ale věděli jsme, že ty šance zase budou a byla otázka času jenom, kdy to proměníme. Samozřejmě to vyloučení nám hodně pomohlo, protože de facto pak už to bylo jenom o nás a kolik dáme my gólu. Když se vrátím k těm divákům a atmosféře, je to největší rozdíl oproti Bělostoku? Samozřejmě, no. S tím jsem ale tak trošku počítal, protože jenom na ty návštěvy se tam lehce dá zvyknout. Na tu atmosféru, protože to byl pro mě největší rozdíl, i když jsem šel z Česka do Polska, ale užil jsem si to 6 let a nevracel jsem se do Česka kvůli tomu, že si budu užívat nějakou atmosféru, ale kvůli tomu, abych pomohl Sigmě, aby jsme udělali nějaký úspěch. Bělostoku jste měl hodně startů jako zahraniční hráč, možná že nejvíc historii toho klubu, zapsal se sám výrazně. Proč jste rok a půl před koncem té smlouvy už byl na... Co bylo to rozhodující, co to hlavní? To hlavně bylo, že když jsem tam přicházel, nebo nejenom když jsem přicházel, ale takový první 3-4 roky, to byl velmi ambiciozní klub, který měl ambice hrát o poháry, první 2 roky dokonce i vyhrát ligu. A ty poslední roky už to bylo takový, že byla ambice se udržet v lize. A už mi to nedávalo nějaký smysl, protože furt v mojí hlavě je větší ambice hrát fotbal o něco, než nějaká lepší smlouva, takže já jsem volil návrat kvůli tomu, že jsem měl v hlavě ambici, abych ze Sigmou něco dokázal a na úkor nějakých peněz, takže už mě nenaplňovaly ty ambice klubu a prostě už
Nevím, no. Před tím rokem a půl se tam změnil prezident, celý vedení a od té doby, nechci říct, že to jde z kopce, ale prostě z ambic hrát evropský pohár, najednou jsou ambice udržení v lize a nedávalo mi to smysl dál tam pokračovat. Smlouva končí Tomáši Přikrylovi, nechtěl jste ho přibalit sebou? Chtěl bych, protože si myslím, že i on by nám dokázal pomoct, ale Tomáš tam ještě není tak dlouho, takže chce ještě pokračovat nějaký rok v zahraničí. Nevím, jestli přímo zůstane v Jagiellonii, ale z mého odhadu si myslím, že spíš ne, ale co jsme se bavili naposledy, tak má ještě ambici hrát někde venku. Když jste zmínil ty klubové ambice, tak tady cítíte naději hrát o evropský poháry, to čtvrtý místo není úplně daleko? Cítím, určitě cítím, i to mě táhlo se vrátit, abych tomu mohl nějakým způsobem pomoct. A myslím si, že by to tady mohlo být dlouhodobě, ne jenom nějaká jedna sezóna, ale chtěl bych, aby Sigma byla ten klub, který by v té první 5-6 hrála pravidelně. Když to tak může dělat Slovácko, tak nevidím důvod, proč by tak nemohla hrát Sigma. I kvůli tomu jsem se chtěl vrátit, abych pravidelně každou sezonu bojoval vlastně o ty nejvyšší příčky. Česko čeká kvalifikace mistrovství Evropy. Jsem hlavně zvědavý na Polsko, protože tam se všechno změnilo, přišel tam vlastně nový trenér Santos, bývalý trenér portugalské reprezentace, tak jsem sám zvědavý, jak vůbec bude ta polská reprezentace pod ním hrát. Jména tam mají na papíře dobrý, ale furt jim tam něco hapruje, takže myslím si, že to je takový zápas, který nemá favorita. Může vyhrát jeden nebo druhý tým o gol, ale samozřejmě budu fandit Česku, ale nedokážu odhadnout, kdo ten zápas vyhraje. Myslíte si vy ještě třeba na tu reprezentaci, že byste se tam vrátil, tak byste se vrátil do Česka, že budete víc na očích, že tady se si viděl, že se tam pár kluků startovalo, tak máte to v hlavě? Tak samozřejmě to mám v hlavě, myslím si, že ještě nejsem tak starý, abych to úplně vypustil. Já jsem to někde říkal, když jsem odcházel do Polska, tak jsem si myslel, že do repre budu mít blíž, protože když jsem byl v Jablonci, tak jsem de facto jezdil na každý sraz a myslel jsem si, že mi pomůže k tomu přestup do zahraničí, ale naopak mi uškodil a potom už jsem do reprezentace přestal jezdit a viděl jsem, že tam najednou začali jezdit kluci z České ligy víc a to byl jediný takový problém, co mě trošku mrzelo, že jsem venku, docela se mi dařilo a třeba na úkor mě jednou nějací hráči z České ligy, takže i to jsem měl v hlavě při tom návratu trošku, že možná, když budu prokazovat pravidelně dobré výkony tady, tak nemusí být do té repre ještě úplně daleko. Mrzelo vás to třeba, že ta polská liga možná byla trošku tady kvůli tomu podceňovaná, že jste tam nebyl nominovaný vy a... Mrzelo mě to hlavně na začátku, ty první dva roky, kdy jsme vlastně první moji sezonu byli na druhém místě, hráli jsme de facto do posledního kola o titul, já jsem tam vyhrál hráče měsíce a to jsem si trošku myslel, že v té době pojedu, ale nebylo tomu tak, samozřejmě byli tam jiní trenéři, než jsou teďka, takže to už je úplná historie, ale ty první dva roky, kdy jsme hráli vlastně o ty evropské poháry, tak jsem si tak trošku myslel, že bych mohl jezdit, ale teď už to nějak neřeším, ale v té době mě to mrzelo, to nebudu ukryvat. Čím je možná ta polská liga jiná než ta česká, kdybyste to měl nějak porovnat? To už jsem taky odpovídal, že to je víc agresivity, víc soubojů. Řekl bych, že na všechno méně času, takže tady tohle byly takové největší změny, když jsem tam přišel, na co jsem si musel zvyknout. Ale jinak je takhle de facto podobná, podobně se běhá, podobně se hraje, akorát je tam větší rozdíl v té agresivitě a že oni ti Poláci do toho daleko vyschodí. Ještě možná kdybyste třeba popsal jednání ze Sigmou, jak dlouho trvalo, jak to vlastně bylo všechno? Teďka tak nedokážu odhadnout, ale trvalo to vlastně možná 3 týdny nějaký. Musel jsem si hlavně vyřešit svoji situaci v Jagiellonii, kdy jsem musel stihnout do nějakého datumu rozvázat smlouvu, co se mi nakonec podařilo. A vlastně od té doby už byla pro mě jenom priorita se dohodnout tady.
a už jsem vlastně komunikoval se Sigmou. Samozřejmě nikdy se nedá dohodnout na první dobrou, takže nějakou chvilku to trvalo, ale myslím si, že i tak jsme se dohodli rychle a jsem šťastný, že to tak dopadlo a jsme zpátky doma. Ještě možná, když hlasatel tady dneska říkal vaše jméno, byl tam aspoň takový menší potlesk, než jiný, tak to? Jo, samozřejmě jsem si to všiml. Hlavně jsem si všiml i reakci lidí, když jsem přicházel, dostalo se mi strašně moc podpory, upřímně musím říct, že až tolik jsem toho nečekal, tak trošku jsem doufal, že lidi budou mít radost z mýho návratu, ale až takový ohlas jsem upřímně fakt nečekal a byl jsem z toho strašně potěšený a dneska se to jenom na tom stadioně potvrdilo, že ti lidi asi jsou rádi, že jsem přišel a já doufám, že budu podávat dobrý výkony, abych je nesklamal a hlavně, aby jsme, jak my jako Sigma, z toho měli co nejvíc bodů. Trenérovi Okrovi se zdálo, že vám ke konci zápasu docházely síly, tak jak jste se vlastně cítil vy? Ne, v pohodě. Docházel někdy to tak možná může vypadat, ale stejně když dostanu balon, tak se s ním vždycky rozběhnu, takže bavili jsme se o tom, že to tak může být někdy taková hřeš těla, ale já jsem normálně nachystaný na celý zápasy a nemám žádný problém. Ještě říkal, že možná byste potřeboval trošičku kondičně jakože jít výš, jak oni potřebují, tak bavili jste se o tomhle nějak? Zatím takhle ne, já si myslím, že jsem fakt nachystaný v pohodě, samozřejmě vždycky kondice může být ještě lepší, ale já si myslím, že se do toho dostanu těma zápasama, přece jenom byl jsem zvyklý hrávat pravidelně celý zápasy a teď jsem na nějaký měsíc z toho vypadl, že jsem ty celý zápasy nehrával a to je nejvíc, jako trénovat můžeš kolik chceš, ale stejně do toho vždycky dojdeš těma zápasama, takže já si myslím, že ta kondice bude každým zápasem lepší teďka. Já se zeptal na tu situaci před druhým gólem, vy jste tam hezky zrychlil na podvodu, jste to viděl jste to, Jo, viděl jsem, že se tam otvírá prostor, viděl jsem tam tu uličku, byl tam Tonda, ještě tam byl Navrc, takže jsem tam chtěl dostat, aby vlastně on mohl z jedny to dávat, tak jak to dal a myslím, že to byla pěkná povedená akce a chtěl bych, aby v každém zápase jsme měli takové akce, ze kterých dáme potom gól a hlavně z toho budou 3 body. Jaký máte první dojem vlastně z kvality Olmouckého týmu ze síly vašich spoluhráčů? Jo, byl jsem překvapený, že to já jsem tak nevěděl, do čeho jdu úplně, ale byl jsem překvapený, že i na tréninku ta kvalita je dobrá. Je tam samozřejmě hodně mladších kluků, ale ten ročník 99 je hodně silný a jde to vidět, takže to je vlastně tady budoucnost Sigmy a teď je na nás starších, aby jsme jako takhle měli trošku pod kontrolou a z toho pak můžeme těžit celý tým z toho, že oni budou hrát dobře a my staří jim v tom budeme pomáhat. Pan Teď, pár sezon pryč, sice ještě nemá moc zápasů za sebou po návratu, můžeš teďka říct, jestli se ta Česká liga nějak změnila, nebo je to stejné, nebo podobně, nebo... No, to se mi tak ještě těžko hodnotí, tak... Po jednom a půl zápasu de facto, takže myslím si, že to můžu takhle úplně zhodnotit až nějak v létě. Já už si tak moc nepamatuju, jak jsem odcházel tu úroveň, ale možná to může být podobný, možná to šlo trošku nahoru, že ti hráči jsou taky trošku techničtější, ale těžko se mi teďka nějak to porovnává. Můžu to porovnat v létě, jak zahraju víc zápasu a potom se můžeme o tom bavit. No. Ještě jednou. Bylo dneska vidět, že potom vyloučení jste, jakoby přidali na úsilí, víc běhali. Není většinou jednoduchý hrávat proti mužstvu, který je v 10. No já jsem upřímně se tak trošku toho bál, protože někdy je to tak, že soupeři to vyloučení ještě pomůže, zalezou a pro nás jako tým o jednoho víc je tam těžký se dostávat, ale myslím si, že jsme na to zareagovali úplně skvěle a jak jsem říkal, bylo jenom o nás, kolik dáme gólů. Měli jsme tam ještě hodně šanci na to, aby těch gólů bylo víc, ale dneska nám to vyloučení určitě pomohlo. Ještě dneska se vystřihlo asi 15 druhů počasí. Vnímají to ty hráči si nějak pozitivně, negativně, když trochu chumelí, trochu svítí slunce? Tak vnímáme to před zápasem, vidíme, jaký to je, ale
nechci říkat to kliše, takže ho říkat ani nebudu, ale potom na tom hřišti je to jedno. Pro mě to je úplně jedno, protože já jsem v tom počasí hrál de facto polovinu zápasu. Tam u nás na severu furt foukalo, něco padalo, takže když svítilo slunko, tak to byl zážitek. Takže já jsem si tak na to nějak zvykl, že jakmile se hraje, tak mi je de facto jedno, jestli sněží, prší nebo fouká, prostě se hraje s balónem na hřišti a to je to nejdůležitější.